Tak Dominiku, dneska dva góly, výrazně si přispěl k vítězství, důležitým vítězství přední Kopaniny, takže tvoje pocity po zápase bezprostředně? Tak po zápase určitě pocity super, jsem rád, že jsme vyhráli, potřebovali jsme vyhrát po té Čáslavi, věděli jsme, co nás čeká, Pardubice, mladý běhavý soupeř, ale v nějakých fázích tam byly chyby, takže toho jsme se samozřejmě chtěli využít, za to, že jsem dal dva góly, tak jsem rád a že jsme vyhráli a konečně jsme se posunuli v tabulce výš. Trenér hostů označil vyrovnávací branku za klíčový moment zápasu, viděl jsi to stejně? Určitě, tak kdybychom ten gól nedali, tak to mohlo být potom všechno jinak. Do poločasu jsme vyrovnali vlastně 1-1 a pak jsem věřil, že to otočíme jako s Náchodem a co se povedlo. Cítili jste se nějak zvlášť nabuzeně, na hřišti to vypadalo, že dneska bojujete všichni bez jednoho. Byla to velká motivace zlomit zrovna soupeře, který sám pohybuje na naší úrovni? Určitě to byla velká motivace. Samozřejmě jsme chtěli do zápasu vstoupit tím, že dáme první branku. Nevím, jak je to možné, že vždycky prohráváme, ale myslím si, že nás to potom nakoplo a že to je dobrý duch týmový, který to vlastně otočil a ta bojovnost tam byla. Dáme na konci, potom padla branka, my jsme tady neproměnili několik pěkných šancí, přišla ten gól na 3-2, ještě nebyl konec, bylo asi 3-4 minutky, hledal tam Červík nejistoty? Určitě, co jsem si říkal, že kdybychom šli do remízy, takže to by bylo určitě špatný, tak jsme to chtěli s Urbim tam zahrát do rohu a vůbec se prostě ani Pardubice nepustili už ani do naší půlku, což se povedlo. Zahráli jsme to si myslím ten konec takticky skvěle, takže se to povedlo. Dominiku, děkujem. Taky díky.